otvíračka dveří kolem. Takže ty padá ve vnútri. Říkali jsme si, že bychom pak udělali tu ceduli, nalí možná takhle semka. Uvidíme, co na to moje kolínka. Jo, drží to. Právě nastal čas jezdit. Vítejte u našeho nového videa, jsme zpátky na backyardu a dneska nás čeká dodělávka a možná i test naší základny. Přesně tak, děkujeme všem, kdo nám psali u minulého videa komentáře, jak by se tahle bouda měla jmenovat. Samozřejmě jsme je pročetli a už máme favorita. Jo, jo. A dneska začneme tím, že se pustíme do dodělání téhle boudy, dopláštíme ju, uděláme střechu, máme nachystaný asfaltový pásy a jelikož už začíná zima a sněžit, tak to chceme mít zakrytý. Přesně. A nachystaný na sezónu. Jo, i proto jsme z posledních 4 dní jsme tady už po třetí. Jo, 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 jo. Takže chceme to fakt dát do finiše a pak vlastně se budeme moc věnovat i dalším věcem, ale tohle to má teďka prioritu. Tak jdem se mrknout. Pokud jste náhodou neviděli minulý video, kde jsme se pustili tady do tohohle a vztyčili jsme tuhle základnu, tak se určitě podívejte, tady vám to někde vyběhne nahoře v rožku. A jak říkal Ondřej, střecha plus ten vrchní díl vlastně těch stěn, jo, jo. Musí být doděláno. Pár komentářů zase bylo samozřejmě i kritických, za který to samozřejmě jasně taky děkujeme. Říkali vlastně, že nemáme tu základnu jakoby přidělanou k zemi, to je pravda, a že silný vítr by s tím mohl jako pohnout. Já nevím, uvidíme. Prostě. No jde o to, že vlastně tady nejvíc ten vítr fouká takhle z boku. A to má nejmenší jako plochu, no, tak, z boku. A protože zepředu z toho, kde by to bylo nejhorší, tak tam je les. Jo. A z toho jako předpokládáme, že foukat nebude. Ale je možný, že bude někdy video, kdy bouda bude o 90 stupňů nakloněná. Pak klasicky další komentáře byly ohledně toho, ohledně těch stracáků jakožto základů, že vlastně, že jsme strašný máčky, že to neumíme dělat, protože základ by měl být na vrutech a tak dále. Tak protože jezdíme jako na kole, že? Jako, a co tady jde, my nejsme stavební firma, takže byl bych v klidu. Tadyhle už Ondřej naměřil rozměr, který půjde tadyhle nahoru. Už začne zase show. Tak dávej, draku. Takže střecha hotovson a další fáze je jí pokrýt těma asfaltovýma pásama, takže teďka se začne valit jeden pás za druhým. Musíme to ještě utřít, protože je to samozřejmě mokrý. Damex už vyřezává tady poslední kousky nebo ty vrchní kousky, co budeme dodělávat. No a tak, no, takže pomalu dokončujem. Takže šmaruješ nahoru, jo? Šmaruju nahoru. Vylézt na tu boudu bez žebříku je fakt jako docela obtížný. Je to tak, no, tak já ti to aj natočím. Dobře. Ten polez nahoru. Já bych na tom nechtěl vidět Vaška Koláře. To jo. Jo, dobrý, dobrý výkon. Nice. Takže ty máš všechny vercajky, co potřebuješ nahoře, jo? No, když ne, tak si pro ně budu muset jít dolů, že? Ale jo, mám tady ten asfaltový pás, budu ti vděčný, když mě budeš podávat pak. Jo. A nejdřív to setřu a začnu motat. A zatímco je Ondřej nahoře na střeše, tak mě napadlo, že bychom mohli zmínit jednu docela velkou novinku, protože se chystáme uspořádat unikátní a pro nás historicky první akci. Bude se jednat o jakoby takovou talk show, kterou odpálíme 25. ledna, což je čtvrtek, ve Společenském a kulturním centru v Kuřimi u Brna. Je tam samozřejmě kapacita omezená velkým kinosálem. Bude se jednat o dvouhodinový program, kdy budeme vlastně povídat, budeme ukazovat nějaké zážitky z našich točení, bude i diskuze s publikem, budeme tam dělat i nějaké challenge. Bude hodně srandy a my se na to mega těšíme, protože to je jedna velká novinka, nikdy jsme takovouhle akci nedělali a je to vlastně nazváno jakožto Bike O'Clock uvádí jakoby talk show. Je to tak a je to vlastně celý taková jako zástěrka za to, že nechceme přes zimu v lednu mrznout venku, tak jsme si vybrali program vevnitř. Takže určitě doražte, bude to sranda, budeme se to snažit namyslet samozřejmě co nejvtipnějc a užít si společný večer. Jo, bude to budeme tam mít nějakou potom samozřejmě podpisovku, jo, budeme mít společný pokec, takže najdete to dole v odkazu pod videem.
Přesně, bude tam hodně zábavy. Chtěli bychom vás všechny pozvat, kdo máte zájem si s náma udělat takovou besedu, takovou talk show, přednášku, můžeme tomu říkat, jak chcete, a pobavit se v lednu. Tak rozhodně se mrkněte na odkazy dole pod videem. Je tam odkaz na Facebookovou událost a zároveň je tam druhý odkaz, který vás odkáže přímo vlastně na nákup online vstupenek. Takže další část, střecha Hotovson. Ondřej namlátil střechu ve velkém stylu. Je to pokrytý. Ještě jsem nahoře nebyl, ale takhle to vypadá hodně dobře. Už nám tam nebude týct. Damex mezi tím naformátoval tady ty vlastně kusy vrchní, takže teďka co, jdem se pustit a jdem to tam přidělat, no asi. Ho! Takže trošku jsme se posunuli zase v čase a namlátili jsme vlastně stěny naší základny. Yep. A Ondřej teďka přehodil směr otvírání dveří, z toho mám velkou radost. Jo, je to tak, máme tady už nachystaný i na zámek systém, na to samozřejmě půjde ještě OSBčko, jo. Takže otvíračka dveří teďka takhle ven. Jo, z toho mám radost, protože to tam bude víc místa vevnitř. Je to tak. A nevycházelo nám to taky skrz střechu se tam zadačili, takže jsme je prohodili. V podstatě, ale kdyby to vycházelo, tak to necháme dovnitř, ale asi jo, no, ale takhle je to jako fajn. Jo, je to dobrý. No blížíme se do finiše. Jo, namlátíme. Doděláme vlastně dveře, teďka přivrtneme dveře. A co pak vlastně název? Jo, název. Hustý, tak jo. A ještě teda, jelikož je docela zima, tak bychom mohli vytáhnout novinku, kterou jsme si sem přivezli. Pravda, máme tady v boudě ještě jednu věc. Tak zalez a pak vylez ve freši. A jakož jsme fachmani, tak jsme nasadili ještě bike clock takovýhle flanelky. Dobře. Oni jsou i jako s kožíškem, není to jako úplně zimní bunda, to ne, ale myslím si, že místo mikiny se to klidně považovat jako může. Chtěli jsme udělat něco takového vlastně i na potom na kolo na ježdění, je to, jo, taková stylovka, je to úplně něco jiného než dres, ale když si jdeš prostě zašvihat, že třeba na gravelu nebo i jako zajezdit na endurku, jo, tak takováhle košile, prostě bike clock, si myslím, že neurazí. Kortečka v zimě. Ještě jedna rychlá věc. Ukaž. Doskladnili jsme taky tady ty růžový dětský mikiny. Nekecej. To jsme si říkali, že si trošku uletíme s tou barvou. Jo. Dětský velikosti pouze tohle, přesně tak, mikina. Super, takže náš merch samozřejmě jede, některé věci už se vyprodaly v tom novém dropu, děkujeme moc za zájem. Díky moc. Budeme se snažit to ještě do Vánoc jednou přeskladnit a do konce listopadu taky přijdou na řadu vlastně do skladnění toho BOC gearu, jo, jo, to znamená ty bajkový gatě, rukavky a yes, tak dále. Tak koukejte na náš merch, strašně moc díky všem, kteří jste si něco pořídili, buď k Vánocům nebo normálně, je to obrovská podpora pro nás. Díky moc, pak můžeme dělat takovýhle věci. Jo, přesně. Jdem to dokončit. Tak přátelé, je to neuvěřitelný, ale vypadá to, že budka je normálně asi v totálním jako finiši. Jo, máme to opláštěný. Je to hustý. Pojď se podívat. Pojď, ukáž. Je to normálně jako, jo, je to celý opláštěný. Kompletně vypadající je to. Tady máme patent, nachystaný zámek na zamykání, otvíračka dveří. Kolem, takže vypadá ve vnitři. Vevnitř tam teďka máme věci, aby nám na ně nepršelo. Tma jak v rici, ale samozřejmě tma. Ty si dáme nějaký pak světýlko. Jo. No a střecha je hotová, takže myslím si, že můžeme jít na zvolení názvu pro naši základnu. No takže neskutečné množství vlastně vašich nápadů na název této základny. Říkali jsme si, že bychom pak udělali tu ceduli, nalí možná takhle semka, aha, z boku. A bylo tam zase strašně moc mega vtipných věcí. Díky moc každému, kdo jste zkoušeli navrhnout nějaký název, aha, a vybrali jsme jaký.
Trafika! Trafika! To trafika je úplně nejvíc. Tady tahle ta budka, tady tahle ta základna naše vypadá v podstatě úplně jak normálně trafika někde na sídláku. Jo, no. Je naprosto přesný, perfektně se to hodí a si myslím, tady tomuhle celému backyardu je to takový správný vesnický název. A díky moc za to. A taky mimo jiné, ten vlastně jeden z komentářů s trafikou, což jich bylo docela dost, tak jeden z nich, tak má nejvíc lajků a má i hodně odpovědí, že to je super název, takže jsme si řekli, že i v rámci vlastně toho, že se vám to taky líbí tenhle název, tak představujeme vám naši novou trafiku. Yes, super. To je mega. Mám z toho radost, jak svině. Já tady mám nachystaný kolo, měli bychom dát ještě nějaký prubnutí tady tohodle přesně našeho nového výtvoru. Přesně a tak. Pokud zbyde čas, tak uděláme trafiku, ale to si moc nemyslím, protože už se mega šeří jo. Zase bojujeme se světlem. V minulém videu, když jsme to tady vlastně celý postavili, tak jsme už neměli energii a vlastně možnost ani to nějak jako pojezdit. Jo. Takže jsme slíbili, že dneska trošku aspoň jeden záběr na kole musí být. Já jsem teďka tak trošku lehce zrakvenej, takže otěže bere do rukou Ondřej a budeš mít možnost jako první otestovat naši budku. Jde se na věc. No chtělo by to prostě dát nějaký jako dropík ze dropík, střechu. Prostě dropík na hulváta. Tady jak jsme říkali, teď v budoucnu bude vlastně rozjezd na tadyhle nějakou sérku skoků a tak dále. Možná i teď se před chvílí jsme vymysleli, že by šlo něco i tam tím směrem, něco velice speciálního. Jo, no. O tom nebudeme zatím ještě mluvit. No v prvé řadě já se tam musím dostat, že jo, nějak. Jo, ale musím říct, že ta košile teda zateplená je teda hustá. Ondřej má na sobě velikost L a měří 179, takže tak si můžu to dělat představu. Myslím, že ten střih je docela libovej. Hochu. Pěkně. I'm here. A co teď? Teď mi podáš kolo a já dám drop. Máš to draku? Jo. Takže dámy a pánové, Ondřej na trafice, tak to jsem zvědavý, co se teďka bude dít. Tak přátelé, Ondřej nahoře. Takže test. Co se bude dít, draku? Uvidíme, co na to moje kolínka. No, tak tohle, tomuhle vůbec jako tohle bych fakt nechtěl a pojď nám ukázat, jak se dropuje z trafiky. Jo, drží to. Jej. Dobrý. Jistý. Jako není to ale nízký vůbec. Není, no. Ale jo, tak trafika pokořená. Pěkně. V totálním šeru. A já vám ukážu ještě jeden projekt, co jsme měli tady s Dájem nachystaný. Máme tady 4-metrový trám. A říkali jsme si, že by bylo hustý jako to potom sjet jako dolů. Za šera samozřejmě. Za šera, ano. Jedině. Jedině. Takže abych se postavil nahoru a zkusil bych zjistit, jaký to bude, protože v nějakým takovýmhle rázu potom bude i rozjezd z trafiky na budoucí lineu. Jo, to je pravda. Asi bude trošku prudší ve finále. Asi i trošku širší. Ale trošku širší taky. Jako tohle, myslím si, že sklon rozjezdu je dobrý, akorát by to fakt chtělo trošku rozšířit a možná malinko víc světla na to. Oh. To se jako odsunulo. Možná by to chtělo i zaretovat. Připevnit. Hey, já bych navrhoval se na to normálně vybodnout. To je asi hrocení jako zbytečný tohle. Jo. Takže typl bych to na další videjko, kdy uděláme rozjezd z trafiky. Přesně. Dáme tam název vlastně hezky pěkně a rozhodneme se, co bude dál. Přesně tak. A myslím si, že pro dnešek stačilo. Pojď. Hustě. Ha! A my si můžeme trafiku takhle hezky zamknout. Haha, klíčky hír. Klíček hír. Jsou tam dva, jeden já, jeden ty. Tak tohle bylo dnešní video, podívejte se, jaká je tma. Už ani naše kamera, která to většinou docela dobře pochroustá, tak už to moc nedává. Takže jo, no. Nejvyšší čas skončit a mám mega radost za to, že se to povedlo. A no, taky jsem hrozně rád, že to Ondřej otestoval. Yes. Mega. Jsou zvědavé, jak dlouho vydrží ty asfaltový pásy nahoře, když po nich budeme jezdit, takže nám můžete napsat do komentářů třeba, jak bychom to nahoře měli ošetřit, aby se tam dalo jezdit kolem a zároveň nám neteklo dovnitř. Přesně. Děkujem, že jste koukali, mrkněte na naše doplnění našeho merče, třeba na tyhle ty suprový košile nebo tyhle mikiny a díky moc, že jste koukali. Pokud se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme do...
Look, okay, she sent a pics of me before they hit the ground. All night we run them numbers on a fitness app. This a cricket match, couple day affair with your wife. He think she leaving with my hoodie, told her give it back. Stop off at the hometown, looking like I'm still the man. I see some epitomes of